Dobrý den, vítám vás u dnešního videa zaměřeného na Class VR. Ahoj Normane. Ahoj Alexi. Dnes si ukážeme, jak pozvat dalšího učitele do našeho portálu. Jak to uděláme? Tak, znovu tedy zapneme webový prohlížeč s portálem a vpravo nahoře nastavení. Takže zase ozubené kolečko. Zase ozubené kolečko. Kliknu a zde mám uprostřed pozvat uživatele. Jasně, druhá ze zhora volba, pozvat uživatele. Kliknu na to a zadávám tam e-mail. Už to vidím, vyplníš e-mailovou adresu. Ano. Ideálně asi školní, nebo soukromou? Lepší školní, takže zadám učitel@škola.cz a zvolím roli. Co to je? Role znamená, jaké máš administrativní práva ve své organizaci. Aha. Můžu zvolit majitele, admina, editora, diváka, ideálně většinou bývají majitelé, ředitelé a admini ostatní učitelé. Super. Takže dám admin a odeslu pozvání. Takže na uvedený e-mail přijde podobná pozvánka. Ano, zase dostanu e-mail od Avantisu, zkontroluji případně nevyžádanou poštu, potvrdím registraci a mám přístup do portálu. A je to. A je to. Super, děkujeme. Taky díky.